Z tych dwóch turniejów, a za chwilę w tym pierwszym wyścigu będzie to turniej, czy turnieje, w których będzie dochodził do finałów i zagwarantuje sobie pierwszą szóstkę i powalczy być może o coś więcej. 18 sekund do tego, że showtime! Lambert, Żagar, Janowski, Waculik, Toruń 2-0-2-1, poszli! Świetna reakcja, dobry dojazd Macieja Janowskiego, trzecie pole to jest trudna sprawa, ale jest bardzo dobrze krawężnik Lamberta, Lambo z przodu, drugi medzik. Ach, jak pociągnęło Mateja Żagara i to od razu była akcja zaczepna, komandosa i to skuteczna, szkoda, medzik spada na trzecią pozycję, Martin Waculik zamyka stawkę z przodu, Lambo Jet, jak nazywają Roberta Lamberta, kibice Aviatora Toruń, za nim Matej Żagar, trzeci jedzie Maciej Janowski, teraz delikatnie jego pociągnęło raz i drugi, ale to jest urok pierwszych wyścigów, oni są rzuceni w to rozpoznanie bojem, na nich patrzy teraz cały żużlowy świat, a także pozostałych 12 zawodników w parku maszyn i dyskutują, czemu go tak targa, ale ten jest sklejony, jak zachowuje się to i inne pole, oni to wszystko rozpoczynają, jeszcze atakuje medzik, próbuje troszeczkę szerzej, wydawało się, że szykował nożyce, nieskutecznie wygrywa Robert Lambert. Z historii tohoto závodu, který začal svou historii psát v roce 1929, ale tady ve Svítkově. Rune Holta, Chris Harris a Matěj Žagar. Tato jízda je tedy bez jediného českého zástupce, takže se půjdeme podívat, jak to vypadá, do čeho se dostává s modrou klubou jedoucí Jason Doyle. Jason Doyle má tedy velmi dobrou formu a hned v tom prvním kole všem svým soupeřům trošičku ujala. Máme tady první pád v této skupině a ten nepostihl nikoho jiného než Chrise Harrise. Chris Harris ale rychle zvedá svůj motocykl a sportovně odbíhá z trati, aby tato jízda nemusela být přerušena. Chris Harris to stihl a sami slyšíte, že tento závodník si vysloužil potlesk diváků. Bylo to velmi dobré sportovní gesto. Zatímco Jason Doyle v této jízdě vede, Bartosz Smektola je za ním na druhém. Na třetím místě se propadl, tedy Bartosz Smektola se propadl na třetí místo a Jason Doyle vede a za ním je na druhém místě Matěj Žagar. Takže dva závodníci, kteří jsou odstřískaní ze seriálu Grand Prix, v této skupině jedou na prvních dvou místech. Bartosz Smektola jako mladý špičkový Polák se jim snaží vyrovnat a teď si tam pokouší stavat. Jak si Jason Doyle povede z té zadní části, protože když říkáme a možná nám to někdo jeho soupeři, samozřejmě na něj mají žízeň. Uvidíme, jak na tom bude těch pět této jízdě. Tady byl pár hned na startu, byl to pár jezd s modrou přilbou Rune Holty. Rune Holta tedy si natloukl záda, ale jízda nebyla přerušená, protože Rune Holta i motocykl může odejít a mezi tím se do čela této jízdy dostal jezdec se žlutou přilbou Matěj Žagar. Matěj Žagar tedy na prvním místě, za ním na druhém místě jede jednička startovní listiny tohoto závodu. A to jedničkou startovní listiny tohoto závodu není nikdo jiný než Jason Doyle. A třetí příčku si drží Kevin Volbert. Tato trojice svým soupeřům trošičku poodjela. Bohužel velkou smůlu v této jízdě měl Rune Holta. Závodníci nám najíždějí do posledního kola. Jason Doyle na druhém místě za Matějem Žagarem, takže opět tito dva borci, kteří se srovnali na prvních dvou místech v první jízdě, tak tentokrát si pouze prohodili své pozice a jedou na prvních dvou místech i v této rozjízdce. A z tohoto pohledu už můžeme říct. Řádku, protože nevěřím tomu, že Nils Christian Iversen se nechá ukecat, že by zůstal v nemocnici, určitě domů, ale pojďme se věnovat tedy této první. Lachty a Lasse Biere. Bude to zajímavá rozjížďka. Uvidíme, jestli se vraci Holdrové dostanou k sobě. Zatím to vypadá, že příliš ne. Luke Becker odstartoval nejlépe. Jack Holder je zatím na druhém místě, i když to druhé místo nemá úplně jasné. Teď už to tak docela vypadá. Na třetí příčku se protáhl Slovinec Matěj Žagar. To je tedy pozice těch tří nejlepších.
No a Chris Holder na tom není nejlépe, jede zatím v tuto chvíli na pátém místě a to pro něj nevypadá příliš dobře. Na prvním místě si Ludbecker tvoří relativně slušný náskok. Závodníci absolvují v každé rozjížďce 4 kola, samozřejmě finále je potom posléze na 6 kol, ale tady se ještě srovnali v řadě za sebou. Vypadá to tedy na zcela jasné vítězství Luka Beckera. No a my si počkáme, jestli se za ním na těch dalších pozicích něco změní. Vypadá to, že ne. Druhý projede.